Dobrý den, dneska bych se vám s tatínkem chtěl ukázat výrobu kozího sýra. Takže tomu potřebujeme kozí mléko a já se teďkom půjdu podojit naši kozičku Julinku. Tak, tohle je naše stádečko, takový mini stádečko. Tadyhle to je ta Julinka, kterou Eliška půjde dojit. Protože její kuzlátko už jsme prodali. Takže mlíčko už zbývá jenom pro nás. No, máme tady samozřejmě ještě další kozičku, kterou dojíme. A tadyhle tu, teď se narodila holčička, kuzlátko jakoby samička malá, takže tu si jako necháváme pro sebe, takže tu zatím dojít nebudem. Mlíčko zůstává pro mladou kozičku. Tak, Eliška si chytne kozu a jdeme na to. Tak, Eliška vede Julinku, moc se jí nechce, protože samozřejmě teď dostali tamhle seno. Nicméně, my jsme jí tady seno dali taky. Tak. Eliška si to tady připraví. Tak, tady máš kýbl, Eliško, pojď sem, už jsem ti ho připravil. Tak, jdeme se koukat, jak to Elišce jde. Jestli ne ten brně úsek malinka, tady nám do toho nepoleze, viď? Je taková holka všetečná. Tak. A koukněte, jak to Elišce takhle krásně jde. Kuzinku se kozinka cuková, ale to nevadí. Kusí nějak z ruku, jestli by tam bylo vidět. Tak. Takže takhle to Eliška kozičku podojí Lizinku a Lizinku Julinku. Taky už v těch jménech mám trošičku zmatek. Mlíčko tady mám připravené. Seděné přes plátno a teď a budeme to ohřívat na 72 stupňů a občas zamícháme. Tak máme ho tam asi 4 litry, viď? Že jo? 4 litry a budeme sledovat teplotu a až tam bude těch 72, tak to prostě stáhneme z toho tepla a budeme to chladit. To si zase potom řekneme za chviličku. Tak jsme na 72 stupních a dáme to schladit na 37 stupňů. Tak to znamená, že sundáme hrnec z plotny, aby jsme tam zbytečně dosáhli té teploty moc vysoký. Tak, vypneme sporák. Tak a teď potřebujeme to mlíčko ochladit, teď jsme se jakoby pasterilovali. A mlíčko buď necháme samovolně takhle vychladnout, anebo my jsme si připravili umyvadlo se studenou vodou, takže to dáme do studené vody, budeme hlídat teplotu a jakmile nám to klesne na 37 stupňů, tak budeme dávat syřidlo a to si samozřejmě všechno řekneme. Tak, jsme na 37 stupních. To je čas pro syřidlo, takže Eliška nabere tady den 3 ml syřidla. Tak, stříkne to tady do trošku vlažní vody. Tak. Tak, Elíha, já vyndám tady teploměr. Vem si tu měchačku a míchej. Tak a teď tam to syřidlo takhle vlejeme. Zamícháme a necháme přibližně půl až 3/4 hodiny vlastně to syřidlo působit. To mlíko nám potom krásně jakoby stuhne, udělá se z něho vlastně ten sýr, který vlastně mi potřebuje. Vlastně říká samozřejmě sýřinina, že jo, ale pro mě jsou to takový odborný názvy, prostě stražený mlíko, dalo by se říct lidově. Jo? Takže tak. A jinak to, co se týká toho syřidla, to se prostě nechá koupit kdekoliv na internetu, není v tom žádný problém. A jediný, co je potřeba, na to nezapomeňte nikdy, nechat ho uchovávat v lednici.
Jo, nesmí být na tepe dlouho. To by potom přestalo působit. Takže, přikrajeme pokrycí a za půl hodiny si zase řekneme víc. Tak, uběhlo nám zhruba tak 3/4 hodinky. Podívejte, jak se nám to krásně strazilo, to je úplně vidět. Jo. Tak, teď musíme tu sířeninu, ten tvaroh, ten sýr prostě jakoby narušit, aby jsme tu syrovátku vlastně od toho oddělili, jo, od toho, co potřebujeme. Takže Eliška to tady jak nařeže malinko. Tak, to je ono. Tak, pěkně až ke zdi, aby to bylo celý, tak. Naopak, jasně. Jo, vidíte, jak krásně ta syrovátka jde stranou. Tak, pozor, Eliško. Vezmeme metru, ještě to malinko, jakoby zlehka, jakoby roztrháme na menší kousky. Jo, ne úplně. Na kaši to ne. Tak a v tomto stavu to necháme odpočinout. Zase přikrejeme. Přikrejeme. A počkáme, až nám vlastně ta syrovátka zůstane nahoře a dole budeme mít jenom ten náš sýr, který budeme vlastně potom dál s ním pracovat, jo? Takže zhruba tak já jen třeba 4 hodinky to necháme odpočinout, on nám to krásně sedne, oddělí se to a syrovátku samozřejmě potom scedíme a dáme zbaštit prasátkům. Takže po zhruba 10-15 minutách mám syrovátku krásně oddělenou nahoře. Podívejte, jak když tak nakloním, jak nám ta sířenina tady vylejzá, jo, to je vidět, bezva. Takže předsedím to přes sítko, tu sířeninu necháme v tom sítku, že jo, syrovátka, ta se potom naléje prasátkům a bude vlastně sýr téměř hotov. Tak já vám to ukážu, Eliško, myslím, prostě kameru, jo, tak to tam nějak nalejeme. Tak, nemusíme to dělat všechno naraz, že jo? Tak. On to měl na druhou ruku. Tak, krásně to také musíme nechat vykapat. Tak, Eliško, můžeme zatím kameru vypnout, protože to chvilku bude trvat samozřejmě, že jo? Takhle vypneme. Tak, syrovátka je z toho oddělená. Je samozřejmě všechna. Tak, a já si to tady vezmu také do ruky. A budu z toho tu syrovátku ještě všechnu vymačkávat. Jo, je to taková opatrná práce. Jo, ale vidíte, už se nám to tady tvaruje pěkně. Tak a tím způsobem prostě mačkáme tak dlouho, dokud nám z toho nic neteče. Tak, mám to skoro vymačkaný, dívejte, a tohle už je vlastně náš sýr, který jsme chtěli udělat, pěkně se můžeme vytvarovat. Já jsem teď na ukázku udělal takovýhle malinkatý kousíček, jo? Jinak samozřejmě pro sebe si dělám větší kus, jo? Ale nechtěl jsem, aby kvůli té kameře, aby to bylo strašně jakoby nadlouho. Jo, tak. Teď je to čerstvý sýr. Tak. Dám si to na talířek. A ten sejra teď stačím do ledničky, aby stuhnul.
ale protože je to jenom opravdu ta sířenina, tak ještě můžu vyndat sůl. Trošku si to takhle posolit v obou stran. A nechat to tam v té lednici třeba do večera. Jo, ono to ještě panenko bude jako ta sůl na tom povrchu bude jakoby vyndavat tu vodu z toho sýra. Jinak takovýhle sejra se nechá úplně v pohodě zaudit. Jo, je to fakt jakoby dobrý. Nicméně já už to takhle nechám, protože ono zase tak často, nebo tolik toho sýra není, že jo. Takže to se sní hodně brzo, jo. Takže tak já to stačím do ledničky a potom uděláme ochutnávku, abyste viděli, jak to vlastně vypadá i v tom nářezu, jo. Takže mám hotovo. Tady ten jsem dělal pro vás na ukázku. Je malinkatej, protože jsem nechtěl vás dlouho zdržovat. Jinak samozřejmě bych udělal z toho dva, který by se tak rozdělili mezi to. Tady jsou samozřejmě větší. Jo? Jinak je možnost taky dávat to do takovýchhle košíčků děrovaných. Potom samozřejmě se to musí zatížit, aby ta servátka z toho vykapala. Ale mně se osvědčilo takhle to dělat ručně. Je to vlastně hotový daleko rychlejší, jo? Protože tady byste to měli správně otáčet a mačkat na to, nebo to něčím zatížit, jo? Tak mi to připadá daleko jednodušší, jo? Tak to je jenom taková rada. Jinak, jak jsem říkal, že se nechají ty síry zaudit, tak není problém, abyste to zauzovali pouze studeným kouřem. Jo? Není třeba na to nějaký teplo, prostě také se to nějak dá na nějaký líhy a zaudí. Tak na dvě hodinky stačí bohatě. Jo? Takže dávám do ledničky a za chvíli bude ta slíbená ochutnávka. Takže sýr máme hotov, nebo respektive je vychlazený z lednice. Tady vidíte krásně ty dva pozdější a ten, co jsme dělali na video. Takže já si myslím, že Eliška může ochutnat. Takže jak se to takhle vezme, rozřízne. Ukáže, jak to vypadá. Nemá to chybu. Prostě klasický kozí sýr. Tak, Eliška udělá ochutnávku. Jo, koukněte, jak to krásně ten plátek drží pohromadě, jo. Prostě paráda. To je dobrý. Já si myslím, když my to známe, že jo. Eliška už to nejí poprvně. Takže doufám, že se vám video líbilo. Že se vám podaří udělat sýr takhle dobře jako nám. Když ho necháte v lednici díl, bude toho prostě otáčet, solit, jo, tak samozřejmě bude jakoby sesychat. Jo. Těch návodů na internetu je velká spousta. Ani my jsme ho, vlastně ten recept taky děláme podle internetu, protože samozřejmě neměl nás to kdo naučit. Tak jsme si tam prostě nějaký videa zkoukli a vybrali jsme si to, co se nám líbilo nejvíc. Samozřejmě jsme to i zkombinovali, takže tohle se nám nejvíc jakoby osvědčilo. No. Jinak děláme potom ještě kozí tvaroh, ten se dělá trošičku jinak, to vám potom ukážeme někdy jindy. Takže od nás to bude všechno. Nezapomeňte vy, kteří mě sledujete při výrobkách, co se týká uzenin, kouknout na knížky, jo, nezapomenout dát heslo, ducháček, velkými písmeny, pokud budete chtít si nějakou knihu koupit s 5% slevou ode mě. A ať se vám daří. Mějte se fajn.